Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního videa. Dneska já jsem tady s váma zase celá taková trochu nervózní. Jak máme takhle na krku takovej ten dělíček, kde cítíme ten náš tep, to naše srdíčko, tak mě tam právě teď metá kozelce. Mám studený ruce, celý rozechvělý. A to všechno proč? Protože tady přede mnou leží zase jedna ohromná úžasnost. Mě když tady zazvonila paní pošťačka, tak jsem věděla, co mi nese. Věděla jsem, že až rozdělám obálku, že by na mě měla dopadnout kapka štěstí. Ale stalo se něco jiného. Já jsem tu obálku otevřela a vyvalil se na mě přímo oceán těch kapek štěstí. Asi kouzlo, nebo já nevím, čím to je, ale mě český autorský omalovánky strašně moc fascinujou, mám k ním hlubokou úctu a respekt. Možná je to tím, že prostě ty naše autorky mají podobnou mentalitu jako my, že vědí, co my český ženy potřebujeme. Možná je to prostě jenom tím, že jakoby v úvozovkách ty autorky znám a vím, že jsou reální. A chovám k ním hlubokou úctu. A právě teď se k těmhletěm autorkám, který obdivuju, připojila i Lenka Filonenko se svou prvotinou Kapka štěstí. Wow, mně to přijde prostě veliký, že žena, která umí kreslit, si sedne. Předpokládám třeba, že po večerech, protože má většinou rodinu, tak tvoří, maluje, kreslí a pak ty svý obrázky zhmotní do omalovánky a tu dá nám, a to proto, aby nám přinesla spoustu radosti při jejich vybarvování. To je jen takový to opovídávání moje, abyste věděli, proč jsem taková celá rozechvělá. A já už nebudu zdržovat, sundám tady mašličku a půjdem se na kapku štěstí mrknout. Tyhle omalovánky jsou úplný miminko. Já myslím, že Lenka psala, že v pátek teprve vylezly z tiskárny, takže je tady, takhle otevřu, výjmu a pohladím, protože za mě si to rozhodně zasloužej. Já už jsem pár náhledů obrázků viděla, to, že Lenku sleduju na Facebooku a očekávám, že až je otevřu, že to bude velká jízda. Tak, omalovánky jsou A4, mají kroužkovou vazbu nahoře, což mi vyhovuje, protože ta nikde nepřekáží. Tak, krásný titulní obrázek a jdeme listovat. Já tady mám nějaký asi osobní vzkaz, ten si nemusíme ukazovat, ale úplně na začátku nás tady čeká nějaký povídání od Lenky, který si určitě přineseme a jdem na obrázky. Jinak co papír? Papír je silnější, takovej čtvrtkojidní, hladší, takže úplně paráda, bude tady v pohodě malovat akvarelově, jakýmkoliv, myslím si, médiem. Tak, já jsem vážně úplně celá nervózní, protože bych si strašně přála, aby tyhle omalovánky přistály na co nejvíc stolech, aby co nejvíc lidí mělo tu šanci se s nima potěšit a strávit u nich spoustu barevných chvilek, protože si to jak oni, tak sama autorka zasloužej. No páni. Na mě z těch obrázků jde vážně štěstí. Přijde mi, že prostě Lenka do nich vložila kus svýho srdce a prostřednictvím těchto obrázků nám říká, že jsme jedineční a že ten náš život stojí za to žít a hlavně užívat si ho.
hledat štěstí v malých okamžicích. No prostě nádhera. Já myslím, že jsem okouzlená. A nejspíš mi zase bude chvilku trvat, než se odhodlám a pustím se do prvního obrázku. To já mám vždycky tak strach, abych něco nepokazila, abych si ty krásné umalovánky vymazlila. Co mě zaujalo, takže některé obrázky mají rámečky slabonký, některé mají volný pozadí až na konec papíru a wow. Přesně styl, který já mám ráda, trochu romantický, hodně pozitivní, hodně optimistický. Jo, tak tohle se mi líbí. Velmi, velmi. Jsme na konci. Tak, já zavřu kapku štěstí, pohladím ji, popřeju jí, aby se jí v životě dařilo a nedá mi, než poslat Lence jedno velké poděkování za tuhle tu krásku. A protože jsem celá na měko a už se těším, až si je tady celý pomuchlám a pomazlím se s nima, tak se s váma asi rozloučím. Jinak ještě informaci, kde koupit kapku štěstí. Určitě vám dám dolů do infoboxu odkaz na Lenku na Facebook, kde se můžete přímo s ní domluvit. A co vím, tak v dohledné době by měly být k prodeji na FamToys. Já myslím, že třeba postupně budou k dostání ještě i v jiných obchůdcích. Uvidíme, nechci předbíhat, zatím přímo u autorky je to určitě jistota. Mějte se hezky, malujte a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!